zápasu oni dali rychle dva góly, jestli to hodně jako určilo ten další ráz. No. Tak patrně ten zápas začal pro nás líp. Měli jsme dobrý první střídání, ale jak říkáte, potom nám dali dva rychlé góly, dostali se na koně a my jsme byli všude o krok pozdější. Jak to berete, no? Vy jste měli v té Plzni, že jste uhráli slušný výsledek, prostě měli jste to možná, mohlo to být možná naopak, mělo být. Slušný výsledek, ale nesmíme zapomínat, že jsme tam vedli, že jsme tam vedli 2-0, takže 2-2, někdo může říct pěkný výsledek, ale tam jsme to měli dobře rozehraný, vezli jsme bocem, jako by se ten zápas nehrál a dneska jsme si to rozdali o všechno a jak říkám, byli jsme všude o krok pozdější, takže asi zasloužení. Je to jenom pohárová soutěž, taková příprava, nicméně jak, jako třeba, co to znamená, no, tato soutěž nebo to vyřazení? Tak je to jenom pohár, ale už se snažíme do sebe dostávat to, že každý zápas jdeme vyhrát. Takže to není tak, že to je jenom pohár, že se jdeme sklouznout nebo tak, takže my chceme každý zápas vyhrát a dneska se nám to absolutně nepovedlo. Takže zatím může omezený počet diváků, že jo, pokud se to nějak jako nezmění tam na jižní tribuně, která bývala dřív narvaná, vysel dneska ten nápis, tak jak to třeba vnímáte jako hráči? No? Tak určitě, zvlášť doma, když je tam plno těch fanoušků, tak vás ženou, takže to jde hodně znát. Zas na druhou stranu je lepší, že ten hokej můžeme hrát aspoň takhle, než sedět doma a nedělat nic, takže na jednu stranu je to škoda, že tam ty lidi nejsou a neženou vás dopředu a na druhou stranu zase můžeme být rádi, že aspoň ten hokej můžeme hrát. Uh-huh. A Ríšo, já navážu, ahoj. Máš se trošku výhoda domácího prostředí v takovýhle kulise, že vlastně jako ty lidi nejsou tolik slyšet, není to takový jako obvykle? Tak dá se to tak říct, že ty fanoušci vás doma ženou, podporují vás, na druhou stranu domácí prostředí, znáte ten stadion, led, nemusíte cestovat, takže taky tak, ale určitě to zamrzí, tam ty lidi nejsou, aspoň třeba na jiných stadionech těch lidí je víc, ale tady u nás na tom našem zimáčku těch lidí je míň a je to škoda. K tomu, že jste byli vyřazený, teda, jak to vnímáš? Tak jak už jsem říkal, my jdeme do každého zápasu s tím, že chceme vyhrát, musíme to do sebe dostat, aby jsme to potom přenesli i do sezóny, do extraligy. Určitě to zamrzí a dneska jsme byli všude o krok později, takže zaslouženě jsme nepostoupili. Je to větší škoda o to, že jste vlastně tam vedli 2-0, měli jste to super rozehraný, tu dvou partii? Přesně tak, jak jsem říkal, sice hezký výsledek 2-2, ale nesmíme zapomenout, že jsme vedli 2-0, měli jsme to dobře rozehraný a Plzeň srovnala na 2-2, takže škoda tam. No. Jaký pocit máte zatím z té hry nebo z toho, jak se připravujete na ten nový ročník, protože noví trenéři, spousta nových klubů? Tak určitě tam máme nové prvky hry. Dá se říct, že všechno hrajeme jinak jak v loňské sezóně. Takže si to ještě se dá, zvykáme si na to, jsou tam chyby samozřejmě, o tom je hokej a na nás jenom, aby jsme se to co nejdřív naučili a plnili ty pokyny, ale zatím to vypadá dobře, je to rychlej hokej nahoru dolů a my teďka máme aspoň čas to potrénovat, máme manko, že jsme 14 dní byli v karanténě, takže teď to budeme dohánět a potrénujeme. A je to hodně znát, nový štáb trenérský, že ty jsi to naznačil, že po vás chce spoustu nových věcí? Tak je to znát, ale my jsme tam o toho, aby jsme si na to zvykli a plnili pokyny trenérů. Zatím to vypadá dobře, ten hokej je přímočarej, nahoru, dolů. To, co se teďka hraje, hodně se bruslí, takže vypadá to zatím dobře, ale musíme to plnit. A mluvilo se o tom, že Litvínov má zrychlit právě v nový sezóně, takže máš pocit, že jdete správným směrem, že to tak bude vypadat? Jak říkám, zatím to tak vypadá, ale jsou tam hluchý místa, jsou tam chyby. My musíme se snažit jich dělat co nejmíň. To, že zrychlíme ten hokej, to je jenom dobře. Fanoušci to určitě ocení a my se s tím musíme zžít a podávat co nejlepší výkony. Poslední otázka na spolupráci se Samsonem a s nováčkem Zdráhalem. Jak vám to funguje? Tak se Samsonem už jsme hráli loni, takže se známe. Tam akorát Samson se posunul do centru, už není na křídle. Patrik tam myslím, že dobře zapadl. Musíme podávat každý zápas dobrý výkony a
uvidíme do sezony, zatím dobrý, ale musíme ještě tam makat.